Tak ahoj, ahoj, opět jsme tady. Moníku, pozdrav hezky. Ahoj. No, správně, hodnej Moník. Jsem na to zapomněl. No, vidíte, vždycky se tam objeví, tak vždycky děláme ahoj. No, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj. No a na konci mám taky dělat jako ahoj. To je takový, ahoj. No, dobře. Tak o čem si dneska budeme povídat? Máme toho poměrně dost, takže já si vůbec nepamatuju ani jedno jediné téma. Ty taky ne, že jo? No, ale to jsem se právě... nepamatovala ani ahoj. Ahoj, no to bylo to nejdůležitější téma. No a to je právě jako to, vzpomínám teď, jak jsem byl v jednom tom supermarketu, jak jsem tam právě koukal lidi a i jsme něco četli teď na Facebooku, jak i naši známí měli potíže právě s tím, jo, že nakupuješ do košíku, anebo do toho vozíku, jo, a jako ten vozík přivezeš k té pokladně, nebo košík, tam přineseš a teď všecko vyložíš z vozejku. Jo, a teď, když máš ten vozejk, tak obyčejně s ním jdeš k pokladně a tam zase to zboží naskládáš, když už je namarkovaný, zase zpátky do vozejku. Čili zaplatíš, vezmeš nákup a odjedeš. Jo. Když tam jdeš s košíkem, jo, tak nevím proč, jako drtivá většina lidí normálně to vyndá z košíku a ten košík někam odloží. Jo. Logicky by bylo, kdyby si ten košík prostě přenesli k té pokladně, tam by zase všechno naskládali do košíku a pak by s tím košíkem zmizeli a tam už by si řešili prostě kam. Jo, ale oni to vyndají z toho košíku, košík odloží a teď stojí u pokladny, jo, ale pokladní to tam jako markuje, jo, a teď když máš jednu igelitku, teď to tam druhou igelitku, jo, teď prostě už nevíš kam to dávat, tak to speš do zánětří a tohle, jako říkáš, ježišma, nemáte ještě tašku, jo, a teď když máš hromadu toho zboží, ještě koupenýho, jo, ona už říká prostě 950, jo, tak ty tam zaplatíš, jo, tak máš ty peníze, tam ještě to zboží, jo, teďka nevíš, jako co máš dělat, a teď už na tebe tlačí další, jo, teď už tam je a teďko pokladní jako neví, kam to má dávat, jestli to má hodlé, jo. No a to je zajímavé, jako, že to, že jako, když tam přijedeš s tím vozejkem, tak automaticky to zase dáváš zpátky do vozejku, když přijedeš s košíkem, tak se toho košíku zbavíš, jo. Přičemž logicky jde o podobný nebo stejně účelový jako úložní prostor, takže to si vždycky říkám právě, jestli to tam nějak jako blbě nevymysleli. Já nevím, ale já asi nenakupuju tolik jako ty, že jo? Jako no, nakupuju tolik věcí. Pořád, jo? Ne, myslím tolik jako já taky, ale ne tolik věcí. Protože za mě to vždycky nosí jako nějaký chlap. No, to je jako, máš to dobře, ta... Já nakupokrát to oblačím. Jo, no, právě. No a tak jako kdyby náhodou se dostala někdy třeba jako do nějakého supermarketu a měla tam ten košík, tak říkám, je lepší se ho nezbavovat, jo, a zase si ten nákup dát zpátky do toho košíku, anebo vozejk, takže se zpátky do toho vozejku. Jo, to třeba taky bylo, jako když byly jako ty dvě fronty, jako třeba když byly Vánoce nebo tak, že jo, tak jako člověk tam šel jako s tím vozejkem, že jo, k tomu pásu, teď to tam všecko vyndal, jo, a už tam někdo byl, a máte tam 5 korunů, nebo ne, já si to vezmu, já teďka ti vnutil 5 korunů, jo, a jak ti s tím vozejkem odjel, jo. A ty jsi měl teď obrovskou haldu toho zboží jako na tom pásu, jo, on to tam markovala, teď si ti to tam vrchl, no teďka prostě co s tím, teď ježišmarja, že jo, košík už ti vozejk, jo, odvezli všecko, jo, tam jsou jako hrozný věci, někdy v tom supermarketu se tam dají zažít prostě takový, já nevím, modelový situace, prostě jak se člověk chová jakoby ve stresu, jo. Zrovna tak, jak to mají takový to pádlo jako na to, jo, že u té pokladny, že jednak ti to dávají takhle jako k tobě a ty si to dáváš do tašky, jo, a pak tam ještě někomu zbyde jako poslední rohlík nebo co, a ono už ti to takhle přehodí, tak ti to zboží takhle jako plyne takhle dozadu, jo, takže ty tam už jako, ten už odejde, jestli to chceš dávat jako do košíku, tak tam musíš takhle prostě, jo, a tenhle ten pohyb, jo, a proto já třeba i v Lidlu tomu říkám důchodcovský tajči, jo, protože tam ten důchodce přijede tím vozíkem a teď vidí prostě tamhle zvláštní akce, se tam natáhne, sundá. Moc drahé, vrátí a zase, jo, a teď to najednou třeba tam ta smečka těch důchodců, tam přijde a hned najednou vidí poslední věc, jo, jako zlevněný,
přístroj pro noční vidění a teď jedu. No a to je jako dobrý, no tam. Já jsem ráda, že chodím jenom pro čokoládovou tyčinku třeba, nebo pro banány. No to tam taky může být někdy, to tak naprosto, jak jsem byl v Lidlu, že jo, tak tam je právě jako zlevněný ty přístroje pro noční vidění, holinky a sedla pro koně, jo, takže to mohli důchodci nakoupit jako o jiným dom, jako množství svářecký rukavice, jo, protože takový jako praktický věci, co. A já se třeba jako slevama nějak jako neorientuji, já prostě buď to chci a je to třeba na mě moc drahý, nebo to nechci a pak neřeším, kolik to stojí, a nebo prostě, nebo to chci a prostě řeknu si, že i když je to drahý, tak to za to dám, tak to prostě mám. No a co si představuješ pod slovem sleva? No tak nám to vysvětlovali, že jo, nedávno jsme se o tom bavili, To je slovo, to je jenom prázdné slovo. Jo? Že oni tam napíšou sleva a stojí jo. To stejně, jako to prostě stálo na začátku, takže. No, tak jako kdyby mě chytil revizor někde, jo, a řekne prostě tak, jo, to bude 2000 Kč, můžete to mít ze slevou, třeba za tisícovku, jo, ty máš radost, že máš slevu. Jako pane řidič, to by mohlo být za 2000 Kč, tak co byste říkal, kdyby jsme to udělali za 1000, jo, to je takový to. Magické slovo sleva. Magické slovo sleva. No, já, ale jako, tak jako my jsme taky magický, že já na to jako nějak nereflektuju. Jako, nevím, jak ono to možná jako pochází už z výchovy, jo, že člověk jako celý nadržený, na nějakou slevu, jo, máš nějakou krabičku, máš půlku v obsahu zdarma, jo, neřekneš, abych si vzal jenom tu půlku, co je zdarma, no to se nejde, to, protože to jako patří, jo, řekneš, no tak jako vlastně za tu krabici zaplatím, já nevím, třeba 30 Kč. No třeba zdarma je ten vzduch, co tam je, že jo, v no tak jako 30 Kč za tu krabici, to jsou prostě jasný počty, ne, jako, dneska říkám, všech musí vidět realitu, jako ne, jako když se ti někdo snaží nakukat, jako takhle to musíš vidět, jo. Tady máš jako krabici plnou zboží, půlku máš zdarma. Jo, ta druhá půlka stojí sice dvakrát tolik, ale to je jedno, takže zase jako zaplatíš, jako by si zaplatila dřív jako za celý. No ale teď jdeš domů a prostě mám půlku zdarma. No tak to je jako, to ne. Ale jako fakt je, že třeba v tom oblečení jsou někdy slevy oprávněný, protože že jo, protože tam třeba jdu, teď se koukám, to je třeba hezká sukínka, nebo to jsou hezký kalhoty, ale třeba prostě 3000 je moc, no, a pak tam jdu třeba jindy, ale to fakt stojí 1500, jako. No to je panáda, to je opravdu panáda, jo, já když si představím, že si jdu koupit něco a tam bude, já nevím, třeba nějaký úžasný tričko, protože třeba s pentagramem, jo, nebo to, co mám třeba tak na sobě, no a teďka tam bude jako třeba 1000 Kč, jo? A se no to je výborný, no ale je to drahý, no, takže tam budu teďka meditovat, uvažovat, že jo, spojím se s vesmírem, channeling, že jo, tohle, zapojím indigový to, mozek, mám indigový mozek. Indigové kanály, napojení. Indigové kanály, no, pak řeknu, tak já si to tak koupím, tak dám tisícovku, že jo, vezmu si triko, no a já si říkám, mám parádní triko, no, a příští den se tam půjdu podívat, a tam najednou vidím u tohohle trika sleva 300 Kč. Já vždyť spousta lidí jako by plánovitě čeká na slevy, takže on... No ne, ale jako jestli by si neodpráskla v tu ránu. Byla jsi někdy v IKEA, nebo v IKEA, no. A tam máš třeba nějakou sesli, stoličku, židle, nebo já nevím, tu nějakou postel, třeba je tam 6000 Kč. Jo, to říká, no 6000, no tak jako je to, ale panáda, je to IKEA, že jo, no to tak jako dáš za to 6000 Kč, jo, pak tam jdeš za dva dny a u toho samého jedno napsaný sleva, jo, 2000. Tak se říkáš, kdybych tady jako vlastně šla až dnes, no tak vlastně ušetřím potom třeba 4000 Kč. No a to je blbost, jako já si myslím, že jako dávat takovýhle náhlý slevy jako na něco, že to by mělo být trestný. Já myslím, že s tím někteří lidi právě počítají a čekají na ty slevy, že jo? Ale v tom oblečení, že to je třeba ten psychologický jako tah. Zboží prostě je, má určitou kvalitu a má mít určitou hodnotu. Jo, ale ta hodnota se nemůže měnit ze dne na den, jako nejsme na burze. Jo, no tak nevím, jako mi se tohle jako nelíbí. No. Já právě kvůli tomu, že jsou ty slevy, já tak jako nekupuju už dlouhá léta vůbec nic a počkám, až to bude zadarmo.
To se možná načekáš. No, no a třeba Míša říkala, že má stejný tričko jako ty, takový to s tím vlkem. No. Tak si musíš zeptat, za kolik ho koupila ona a jestli ho koupila levnějc. Jestli ho koupila levnějc, tak já se snad. No, no. Já nevím, co se. No, asi se tomu zasměju. No. A tak jako třeba není stejný, co tam může být, jako mám tam větší podíl tý bavlny. Tak ono je v dámském, takže, to, takže ona má třeba jako menší, no. Menší jako množství látky, že jo? No, to je pravda, no. Takže tak kdyby ho koupila levně, jako... tak se to tím jakoby omlouvá. Jo, jo, jo. I když ku podivu jsou často dražší dámské věci, než prostě třeba pánský. No to jo, že čím menší, tím dražší, jo. To je jako ten proces miniaturizace jako taky něco stojí, takže jako... Už vím, chtěli jsme rozebírat hajzly, záchody. Hey, jo, takhle, to je, když jsme v těch supermarketech, jo, tak mi se člověče jako kolikrát takhle stane, že jako musím jako na malou, jo, takže jdu jako na ten záchod tam. No a teď člověče, já ti tam vlezu na ten záchod a teď normálně, jo, tam čekám, že je tam jako muži, jo, tam jsou muži nebo páni, jo, a že tam jako vevnitř budou muži a páni, jo. A jenom koukám hned za těma dveřma, tam stojí nějaká paní, takhle jako v tom bílém, takhle s hadrem v ruce a teď na mě čumí. Jo, teďka jdu dál, jo, a tam nějaká jiná paní zase vyleze z té kabinky, takhle tam něco ještě šůruje. No a teď jdu zase dál, jak jsou tam ty mušle, že jo, tak se tam jako postavím a teď najednou vidím, že další paní tam vedle něco, no takhle to, jako, jak se říká, no tak se říkám, jako nejsem, bezmála, jako že by mi říkal, no pane, s tím letím jsem teda, jako to, promiňte, jako to no, dětský. No, to by se to stalo, veď. Dětský klozet, no tak si říkám, jestli jako když jdeš ty jako na dámy, tak jestli jsou tam taky jako chlapy, jako v montérkách a tak, a očumujou. Ne, a mně se stalo teda jednou, že jsem byla v McDonaldu, ale já jsem jako seděla venku, teda jako venku myslím, jako v té restauraci a jedla jsem tam cheeseburger, že jo, a pila kolu, jo, a správná strava. A najednou z dámského záchodu vyběhla taková postarší paní a začala strašně jako nadávat. Uchyl jeden, no to je, vy jste jako uchylák. Já jako koukám, co se děje a tam právě takový mladíček, že jo, v té McDonaldský jako košili a kalhotek právě s tím koštěm nebo hadrem nebo s tím mopem v ruce a právě říkal, no ale já jsem musel, mě jsem šéf poslal prostě, já tady musím vytírat, to se musí nějak jako, já nevím, každou hodinu nebo což to je ve stanovách, no a prostě tak se jako omlouval, no ale jsem si říkal, no tak jako pochybuju, že já nevím, 25letý mladík, tyjo, jako nějakou paní 55 až 60, jako že by si na něco vzal, no. Že by tam po ní vyjeli s hadrem, jako no nevím, no, my jsme o tom právě jako včera mluvili, my jsme to rozebírali a říkali jsme si, že tam je vlastně vidět jako jeden vzájemný postoj mužů k ženám, žen k mužům, jo, a že je to vlastně jako daný tím, že vlastně jako ty ženy se těch chlapů v podstatě jako vůbec nějak neváží, jo. No tak mě třeba zaujalo, že vy tam máte ty holky, že jo, ty obrázky těch holek, že jo, což je třeba vtipný, ale na našich záchodech, že jo, v Paládiu žádní jako chlapy nejsou právě, že by tam většinou měli... Že by tam byly nějaký chlapy, jako... Ne, vůbec. Ne. Ale jsou tam právě, my tam máme taky ženy, jakoby v nějakém tom oblečení, no. Protože Palladium, že jo, tak tam jakoby asi chodíme nakupovat většinou ty oblečení, že jo. No, no. No a prostě, takže tam jsou nějakým jakoby modelech, jo. No a takže my to máme, jakože se naladíme asi na to nakupování. Jo, jasně, no, jako při tom uvolnění jsem si řekneš, Hargo, to jsou šaty, to bych chtěla mít, určitě už je to po slavě. No, takže, no, to, ale já vím, jako, že kdyby se jako chlap takhle ohradil, že by řekl, prosím vás, paní, jako, co to tady děláte, jo, tak co by mu ta paní řekla, no. Na vás není nikdo zvědavej. Přesně, no, si myslíš, že je na tebe někdo zvědavej, vychčí se a máš, no, je to, no. Jo, tak se degraduje takhle mužská sexualita. No, ale mužská sexualita, mužský pohlaví vlastně, jako tím já nemyslím mužský pohlaví, jako to, co se jako, jako no, implicitně, jako, jo, a jako ten druh, jako my jako muži, jako my jsme vlastně takový ty, jo, prostě tady běž, jo, vykonej potřebu a mazej nebo tě to, tady plácnu hadrem a jo, ta ženská tam má vždycky vrch, jo, tě, tam stojí, jo, ten chlap tam přijde už jako v podstatě jako potenciální prase, který to tam všechno zasere, zechčije, zeblije, jo, a ona to tam musí po něm šůrovat, jo, čili už ten pohled na mě se steď, ty
si běž blejdamu, nebo něco takového. A já tam jako pak zápasím s prostatou, že jo, okolo mě tam běhají ty ženský s tím. No je to hrozný, no je to horor. No a přitom se říká, jakoby, že holky jsou větší prasata, nebo jsem to slyšela jakoby no to jsou... od někoho, kdo jako vlastnil hospodu, že ženský tam dělá větší bordel. Nebo jako, že pánský hajzly se mu uklízejí líp. No to jo, to je pravda, já si myslím, že by o tom byla docela zajímavá nějaká studie. Jo, jako nějaký materiál natočit, nafotit, jo, prostě rozebrat to s psychologem, s psychiatrem a tak dále. Jsou tam na ženských hajzlech takových taky pomalovaný dveře, třeba, nebo nějaký vzkaz? Jak pomalovaný? Vzkazy. No, jako, to asi někdy, čárenice, no, třeba v Palladium ne, ale jinak, jo. Jinak tam je miluju Martina, nebo Hanka je lesba, Martin je debil. Jako v těch supermoderních... Nebo nějaký básničky, nebo tak, a v těch supermoderních ne. V těch supermoderních moc ne, to tam jako to není, tam nejsou žádný prostě, jestli chceš tohle. No, holky taky píšou, no, ale jako, nebo třeba, já nevím, někde dokonce třeba na v Rýbráčích, nebo tak, tak tam no. Máš všude joint nejlepší, já nevím, takovýhle prostě vzkazy jako... Já právě jako nejpopsanější dveře, co jsem kdy viděl, tady bylo v pražský knihovně, ty. Státní knihovně. No. Jako na Malostranské, teda na, počkej, Malostranské, ne, na... No, tomu toho Karlova mostu, jak to dříve věc bylo, jo, tak tam, jak tam jako studenti... Na Malostranské. No, jako studenti jsme se tam chodili vždycky jako učit, nebo studovat, nebo prostě jsme tam seděli, čuměli do těch knížek. No, ale to tam... asi je před 100 lety, protože teď jsou tam moderní, co vím, záchody. Ani jo, teď je to už jiný, no. Teď je to jiný, jo, ale jako tenkrát tam byly takový ty klasické, takový ty kabinky dřevěný a tak dále a to dřevo a všechno ty zdi bylo bílé natřeno. A to bylo tak zhusta popsaný a pomalovaný. Já lituju dodnes, jakože jsem si to tam všechno jako nevyfotil, protože z toho mohla být kniha. No, ale tak se musíš uvolnit, že jo, při tom učení, tak jako se musíš někde odreagovat, tak tě napadne na hajzlech, že jo. Na záchodech, no. Ale teď už ale to nejde. Nebyly tam jako vzorečky, třeba jako, že by tam no ne, právě, že musíš vypustit páru. Třeba E rovná se MC na druhou. No, jako no, když říkám, tam musíš vypustit páru, tak se nechci soustředit na učení, tak tam napíšeš prostě něco jako, jdem na dvě piva, těším se na pivo, jo, miluju tady Evičku, Evička má velký prsa, něco takové. Nějak v tom duchu podobně. To tam bylo. Nebo básničky, že jsou nejlepší, některé jsou vtipné. Jo. Byl jsem tu. Taky. V roku 2015 byl jsem tu. No, tím, že ho pak jako zrekonstruujou, on tam jako po letech znovu přijde a to tam prostě už nestojí. Že třeba kasárna, ale je tam Palladium, že jo. Takže jsme to všechno rozebrali a nyní ještě poslední poznámka takhle, když se se mnou náhodou chcete spojit, tak opět a použijte mail nejlépe, když použijete SMSku nebo zavoláte telefon, tak je možné i pravděpodobné, že to nebudu moc zdvihnout a tak dále. Pokud na mě pokoušíte nějak jako dostat přes Facebook, jo, tak samozřejmě já jako nevím, mě to jako hromada lidí se potom ozývá, jako vy jste byl včera celý den na Facebooku, jo, ale neodpověděl jste mi, jo, a já jsem přitom jako vůbec nebyl ani u počítače, tak já nevím, ono, jak je... No to je na mobilu, no, že máš jako takovou tu aplikaci, že jsi pořád online, ale fakt nemusíš být online, nebo jsi tam třeba jako rychle načouhneš, jakoby, já nevím, vidíš, že nic tam není, nebo prostě, a jdeš pryč a oni už si myslí, ha, online, a teďka ti začnou bombardovat, ale ty už to jakoby nečteš, jo. Aha, jo, no, protože nám tady jako neustále běží stroje, počítače, jako ve dne v noci, tak ono to možná asi hlásí taky, že... No to a nebo jako, vlastně i na počítač, to může být třeba auto. Že je to vlastně jako, že jsem na počítači, nebo že jsem na Facebooku, jo. Tak jako, je to takové nejisté, jo, takže jako i když vám ten stroj prostě hlásí, jakože tam jsem, tak se na to moc nespoléhejte. Nejlepší je prostě poslat SMSku, protože ty SMSky tak nějak kontroluju pravidelně každou půl hodinku. Já se pak ozvu taky buď SMSkou, nebo zavolám, nebo pošlu SMSku, kdy můžete vy zavolat. Jo, co se týče těch mailů, že jo, tak jako říkám, klidně pošlete i na oba dva maily, jak mám ten raven.argony@gmail.com a ten druhý mail, jak mám ten raven.argony@
seznam.cz, jo, klidně jako pošlete na oba maily, jako na jednou, ten samý dotaz, jako stává se mi, nevím proč, jako ta technika by měla být spíš čím dál tím lepší, a ona je jako horší a horší, jo, si myslím, že se to jednou zastaví úplně, jako někdy, že mi prostě celý mail, celý dotaz jako zmizí. No to už psali, že počítač má, teda internet má spadnout, nebo se má zhroutit do několika let. No tak já, jak jsem jako vepředu, jo, tak mě už to začíná tady, mě už to jako padá teď, jo, protože zrovna včera jsem tam měl právě jako nějaký dotaz, jo, tak jsem tam dal odpovědět, jo, začnu psát odpověď a jednou plesk a celý to zmizelo. Jo, celý je s tou zpáteční adresou, prostě úplně ten mail prostě zmizel, najednou nebyl. Jo. Já jsem říkal, dokonalá anihilace, a už jsem ho nenašel, ani mezi vyřazenou počtou, jinou počtou. Jo, takže jako pokud tam se delší dobu neozvu, jo, tak mi se třeba pošlete SMSku, že jste mi poslali mail, klidně pošlete ještě jednou, jako nic se nestane, jako já to nějak, takhle nějak drasticky neberu, protože... Klidně pětkrát. Dvakrát stačí, jako se pětkrát to být nemusí, no a jo, ale jako když tam nemáte odpověď třeba za 3 nebo za 4 dny, jo, tak už se něco děje na té komunikační cestě, jako mohl se ten mail někde ztratit, jo, nebo se mi taky stalo, že jsem normálně sepsal odpověď dlouhatánskou, všecko tam vypsal, odešlu, tam se mi to bylo odeslaná pošta. No a potvrzení, že to ten dotyčný přijal, on to prostě nenašel, no, prostě to neměl. No tak mi jako napsal, že jsem ještě to neodeslal, já jsem to tak pak poslal po druhý, no pak to došlo. No takže takovéhle věci se stávají, no a určitě se vždycky nějak jako domluvíme, co tam je. No jinak samozřejmě, jako když potom jako třeba hned neodpovím na SMSku nebo tak, že jo, tak jako se z toho taky jako nevěšejte, jako nemějte jako no, nějakou chmurnou náladu, protože jako dostanu se k tomu, vyřizuju to, akorát někde je prostě jako těch dotazů najednou hodně, no, takže já zase mám svůj určitý tempo jako v tom zpracovávání, protože když tam děláme ty horoskopické náhledy. A no to chodí na to. Na Facebook. No, ten Facebook. Jo, tak je to prostě jako se to trošku natáhne, jinak kolikrát jako nad těma mailama tady sedím třeba do 3 do rána, nebo do 4 do rána, nebo do 5 do rána, nebo i do 6 do rána, někdy sedím i do 7 do rána, nebo do 8, no to už pak jako většinou ani nejdu spát, protože nemá cenu, takže jako v 8 začínám zase jako nový cyklus. Takže sedíš až... Já to furt sedím, pořád sedím, já myslím, že snad i kdyby mě zavřeli, tak se tolik nenasedím jako nad mailama, no a já to dělám rád, baví mě to, no a vždycky se na to kouknu, vždycky radši pečlivě a pomalejc, než abych to odflák a bylo to rychle, takže to je zatím pro dnešek všechno, zase se uvidíme zítra. Jo a rozloučíme se jedním citátem, jako z nápisu, že jo, nebo teda ze záchodu, ale z koše. Byl jsem tu a budu zas váš Fantomas. Ahoj. Ahoj.